je, že kulturní totožnost ještě není nacionalismus. To věděl Masaryk, bych ho prvá, nebudu ho citovat. A kulturní totožnost se mění v nacionalismus, když kombiníme občanskou jistotu příslušností k určitému kulturnímu společenství. Tedy když začneme zaměňovat úlohu národa a úlohu státu. Zase, promiňte, ale já jsem kantor. Samozřejmě budu doporučovat doporučenou četbu. Doporučená četba tady. František Palacký, Idea státu rakouského, je ke stažení na internetu. Dobovém překladu, ale to nevadí. Nenašel jsem to v originále. Ale to, jestliže demokracie potřebuje pečovat nejenom o sociální otázku, ale také o to kulturní zázemí nezávisle na státu, státní moci. A to neznamená, že bych byl proti dotacím pro kulturní časopisy, se velice pro. A demokracie potřebuje být sociální a kulturní. Tak tady máte ty osudy evropské demokracie v kostičce. A evropská demokracie prospívá, když aktivně řeší, ne nutně vyřeší, ale aktivně se zabývá otázkou sociální a otázkou kulturní. Evropská demokracie se dostává do krize, kdykoliv se omezí na politickou demokracii, tedy o západní moc. Tak se zdálo, že evropská demokracie ještě v roce 1914 na svátek svaté Anny byla na dobré cestě. No a potom svaté na svatou Annu padl výstřel v Sarajevu. A ten nastartoval 30 let. Zřejmě u nás jsou války v módě v 30-letých údobích. Tu druhou 30-letou válku. A to první kolo evropská demokracie sice vyhrála, ale zanikla. A zanikla na přesvědčení vyčerpaných Evropanů, zoufle vyčerpaných Evropanů, že není schopná řešit otázku sociálního zajištění ani otázku osobní totožnosti v úrovni, kdy se všechno v Evropě hrotilo. Německo byl nejaktuálnější případ, ale u nás v Rakousku, tedy v Rakouské monarchii, to byl stejný problém. U nás tedy, víte, my si obyčejně rádi říkáme, že Československo bylo úplně jiné, že celá Evropa propadá proti fašismu nebo nacionalismu a nezaměňujte nacismus a fašismus, to byly úplně jiné věci. Dokonce proti sobě mobilizovali v roce 1935, stále proti sobě fašistické a nacistické armády a otázka byla jen, na kterou stranu se dá Rusko, bude s Mussolini nebo s Hitlerem. A to dopadlo jinak. A proto neodpovídám na otázky o tom, co bude. Ale zpět k věci. Zdálo se na dobré cestě, zemřela potom i u nás. Ano, u nás masarykovští nadšenci, a moji rodiče k ním patřili, dokázali udržet formální struktury demokracie. Ale nedokázali udělat Československou zemi demokratů. Nejsilnější strana v Československém parlamentu byla Henleinova Heimatpartei, tedy Deutsche Partei. Nejsilnější strana na Slovensku byla Hlinková strana Ludová. A v českých zemích ty dvě další silné strany byly na jedné straně agrární strana pozdějšího protektorátu ministerského předsedy Berana, a komunistická strana Klementa Gottwalda. Nebyli jsme zemí demokratů. Možná my Češi jsme byli národ demokratů, ale my Češi jsme nebyli ani většina v Československu. Ale to je nejiné povídání. A vy víte stejně dobře jako já, že ta apokalypsa, silný gest a činu
úplně zpustošila Evropu. A potom na tom spáleništi, to je Evropa 45, jak si velmi dobře pamatuju, Sovětský svaz sáhl k silovým řešením, Američané ve své části se zasazovali o obnovu čistě politické demokracie, která by moc nekecala do ekonomiky, ale Evropané věděli svoje. Západoevropské vlády, a mimochodem konzervativní stejně jako levicové, vědí se zaměřili na řešení obou otázek. Otázky sociální i otázky kulturní totožnosti či národnosti. A výsledek byl největší triumf evropské demokracie. To je to období 45 až 95. Otázku sociální se snažil řešit Evropský sociální stát. To je Evropské unie, teďka jsem o tom přednášel ve Spojených státech. Bylo to velice obtížné, neměli ponětí, co to je. Jaký je rozdíl mezi Evropským sociálním státem a stanovým Ruskem? A kde jsem rozdělal, když jsem byl zase doma. Ten Evropský sociální stát slouží spíš než vládne. Zajišťuje občanům dostup předpokladům soužití ve svobodě a v dobré vůli, tedy osobní bezpečnost, dostupnost zdravotní péči, dostupné vzdělávání, jistotu ve stáří. A společnost samozřejmě to může zařídit prostřednictvím státu, nebo také podporou družstevnictví, které u nás bylo převáhodou velmi rozvinuté, systém neziskových zařízení nebo zařízení veřejné služby, jako u nás by mohla být Česká televize. Ale jde o to, že společnost zajišťuje demokraticky, co kdysi nedemokraticky zajišťovala tradice. A tu otázku kulturní totožnosti se Evropa snažila řešit svým největším morálním vzepětím od dob krále Jiřího z Poděbrady, tedy Evropskou unii. A ta umožňuje osvobození kulturního sebeurčení, čili národů, bez zátěže státních odpovědností. Nemusíme mít ostře střežené hranice s ostatním drátem. Ta naše totožnost se nevymezuje ostatním drátem, i už kulturně. A Evropa se postará, jako se postará o Rakousko, o ten státoprávní rámec. Ta zásada je prostá. Země Evropské unie prostě sdílejí části své plnosti. Diskuse může nahradit pohyb. Svrchovanost to znamená jenom možnost vládnout čistě podle našeho, bez ohledu na cokoliv jiného než vůli vladaře. A možnost to je zvládnout. Evropa je založena na tom, na čem Evropa stavila celý středověk, na sdílené svrchovanosti. Či tohle by Evropská unie mohla poskytnout, pokud se do cesty nepostaví nedostatek důvěry ve vlastní národní totožnost. Jakmile se ozve ta touha po bezpečí ostatného drátu, kterému se teďka říká svrchovanost, ta se staví do cesty. Cestu otvírá občanská vyspělost a kulturní sebedůvěra. Proto demokracie potřebují a ty dovolují pečovat o zájmy celého společenství a nejen jeho jednotlivých složek. Tedy k národním totožnostem přistupuje totožnost sdílená, totožnost evropského, teďka co, ne národa, ne jazyka, ale evropského ideálu, svobody, odpovědnosti a vzájemné úcty. 50 let po konci války, teďka jsem takhle